Takže klimatizace je úplně suprová. Tohle to je největší výstav, to je bomba. Pane, jaké to má funkce? Má to ruční otáčení. Má to prostě všechno. Je to nejnovější model všech nejnovějších modelů. Ano, právě, tenhle model je nejnovější, protože to předváděcí model právě, ale my máme nový model, ale to je nový model a nebude mít No. Ano, to je příbojný kabel. Jo, hlavně ať tě to nekopne, vole. To bude. Svítí. Ano, tady máme docela moderní brzdu. To je upside down, jo. Jak je to model, který byl skvělý, tam na kabel, nejnovější model na trhu, který nabízíme, no. Tak to bude vás. Náš nový model. Ano, tenhle model trošičku je vyčaktaný, protože se předvádí na těch akcích, no. Tak, ale my vám každopádně dodáme nový model, který bude něco výkonnější. Nevím. Tenhle model má cenu asi 58 500. To si myslím, že je dobrá cena, protože je to po 50% výlevě. Takže ber nebo neber, ne? Pojď do píč. To je konec prezentace.